Dámy a pánové, já vás všechny vítám u dalšího dílu hry Red Dead Redemption 2. V minulé epizodě jsme plnili tři vedlejší úkoly, byli jsme tam vlastně s Hamishem lovit tu vlčici, pak jsme byli za tím vynálezcem a pak jsme byli za tou vdovou učit jdu střílet. No a já jsem v dnešní epizodě chtěl dělat Oh Brother, taky vedlejší misi, jak se tam ti dva bráši hádajou o tu jednu slečnu a vím, že se to nachází ve Valentine, ten vedlejší úkol, ale bohužel, když jsem tady dojel, tak ten vedlejší úkol se mi neukázal, jo. Takže my půjdeme teďka na Eagle Flies a potom, pokud se nám to objeví, tak půjdeme na Oh Brother. Každopádně teďka Eagle Flies a uvidíme. Pokud na to natrefíme po cestě, tak samozřejmě půjdeme nejdřív na ten vedlejší úkol, protože to je teďka pro mě tak nějak primární věc, kterou bych chtěl udělat. Tak, po dlouhé době ve Valentineu, opravdu po dlouhé. Ale uhni, blbečku, já tady jedu na misi. Teďka si můžu nasadit přece jenom klobouček. Jo, my máme dokonce i ten šerifský, jasný, no tož za šerifa se vydávat nebudeme. To mi úplně nepřijde v pohodě, když nás z toho Rhodes vyhrali. Tady full ty vole ten uncle. To je asi nějaký buglí, bych řekl, nebo nevím, protože víte co, ten uncle je normálně s náma v kempu, ale když projíždím tady ve Valentineu, tak se prostě objeví tady v té hospodě a začnou ho s náma vyhazovat. No jo, no, to je tak, když nesplníte misi, kterou máte. Tak. Tak, kde pak máme našeho Indiána? Našeho Indiána, tady by měl být kamarád. Na co tu čekáš, kámo? Na co tu čekáš? So good of you to join us. What's going on? Rebellion. The smell of cordite and integrity. It is a beautiful thing. What are y'all doing? An eye for an eye. We didn't start this, Arthur. They did. We? This ain't our fault. It surely is. Whatever it is you're planning, it ain't a good idea. They want you to fight. Nobody will be killed. We're just gonna trap a few of them in the valley, disarm them, tar and feather them, and remind them to leave these boys alone. You have energy for pranks? Come on, Arthur. Just tweaking Uncle Sam's nose a little. I need you to help me. Dobře, takže žádný zabíjení v plánu není. Prostě zabíjet nebudeme. No, tak uvidíme, jak to dopadne. Doufám, že lezem tady na tuhle skálu. Dobrý, nelezem. A kam teda teďka jdeme? Tady důle jako na dynamit, aby se oni lekli a potom je odzbrojíme, nebo jak to máš v plánu, kámo? Tady už máš natažený drát, jak vidím. Dobře. Pick up a spool. Dobře. Ber to. A jdeme tahat, nebo co? Jdeme si natáhnout drát. Neseme to k Dačovi, ne? Teda aspoň myslím. To by mohlo dávat smysl, aby jsme to nesli k Dačovi. Jo, jasný, on odpálí strom. A jak strom bude odpálený, tak oni nebudou moc dál. Tak a jdeme dál, jo. Dobře. Jo, Dutch má v plánu odpálit dva stromy. Možná i víc než dva, možná tam budou i tři. No jasný, že to nesají k tomu třetímu. Jo. No, tak to natáhnem. A dneska si konečně zastřílím. No, i když nezastřílím, protože oni to chcou udělat míru milovně. Ale rád bych si zastřílel. On to táhne ještě ke čtvrtému stromu. Aha, tož to bude zajímavý.
Většinou stačí jeden, dva stromy, ty vole, a on už to táhne ke čtvrtýmu. Ale tak Bůh ví, co ten magor zamýšlí, že? To už by mohlo být všechno, ne? Tak jdem. Tak jdem nahoru, ne? Jo, jo. Jsem rychlejší než ty. Ne, on se taky rozběhl, sakra. Ale stejně jsem ho předběhl. Když už jsem u toho, tak bych si mohl dát nějaký jídlo, že? Dáme si tady konzervu. Dáme si konzervičku. A někdo už jde, jo? Tak se pokrčíme. A můžeme se podívat. Jo, počkat, my máme jít až tady, aha. Tak co se bude dít? Já to budu zapínat, předpokládám, že? Patrol's a lot larger than we thought it was gonna be. Don't worry. That's a good thing. Okay, that's the signal. Here they come. Stay low and quiet. Pořádně nevidím. Já je pořád nevidím, já furt nevím, kam oni se jako dívajou. Jo, tady už jedou. Tady už jedou, dobře, dobře. Like I said, we're just going to give them a bit of a scare. Jenom je trochu vystrašíme, však jinak pohodička, ne? Looks like more than we thought. It's fine. We're only here to talk and administer a little good old-fashioned humiliation. You're owed that, son. Tak, ale kdy to odpálíme? Už se blíží, už se blíží. Myslím, že až budou za tím prvním stromem, tak to odpálíme a ty stromy na ně popadajou, že? Ještě ne. Jo, takže teďka. Put your hands up. You're surrounded. Nobody need get hurt. Your humiliation of us has gone on quite enough. This ain't a good idea. Put down your guns. You are making a mistake, boy. No. You're making a mistake. Put your hands up, soldier. Take a little humiliation and leave these fine folks alone. Who are you? A concerned citizen. Is that so? What now? We should move. No, not quite yet. Soldier, you and your friends gonna tuck tail and run off? Run! Excuse me? I'm getting bored of this. Your friends fired first, soldier! A takže přece jenom si zastřílíme. Tak pojď. Na tohle jsem se těšil. To by mohlo stačit. No nádhera. Kdo tady ještě žije? Ty? No, tolik k tomu, že jsme si měli jenom pokecat. Ten chcípl ještě předtím, než jsem ho stihl zastřelit. Jsou tady ještě někde nějací další? Já to spíš zaběhnu tady ze spodku. Oni běží tady, ma. Tí parchanti. Jak se mu ten klobouk zestřelil? No, to ti moc nevyšlo, kámo. Jak jsi tam vylezl? Každopádně, tady by ještě měli být nějací dole, který já nevidím. Nevidím. Už jsou mrtví. No, zastřelil z armádu, Arture. Zastřelili jsme armádu, takže... Tohle je problém celkem, že jsme střelili do vojáků z armády. Musíme zdrhat. Ještě to tady jdem, vole, prohledávat. Chytráci, ty vole, fakt, chytráci. Mně jde tady už jenom o náboje, takže jenom tak proběhnu. Je mi celkem jedno, co mají u sebe, protože všeho máme dost. Ale já si musím prohledávat. Tak jo, tak si asi nějaký prohledáme. Silver Pocket Watch.
Tak to polutujem. $66. Horse medicine. Mhm, dobře. Find anything? Yes. Some poor fool from New Jersey. These boys ain't the problem. They're only kids. Keep looking. Jo, tak ještě zastřílíme, jo, ještě nějací kamarádi nám tu přišli. No jistě. Tak nasrali jsme armádu, co taky čekat, ty vole, jich tady je. Neříkej mi, že to Arthur nasol do té skály do píči. Kurva. Myslím, že bychom se měli stáhnout další. Kde je ten, který po mě střílí starýma? Dobrý. Takže tady je další. A já bych si měl dát něco na dedaj. Tak. A musíme zabít jejich velitela. Ne, kanon musíme zabrat, aha, kanon, dobře. Where's Peter? Damn, they're sending riders from the fort we need to leave. But where's Peter? Was he killed? He's alive. Well, that went just about according to plan. I'm trying, Arthur, with everything I have, and I will keep trying, and you'll keep doubting me, and we'll keep failing. It ain't like that, Dutch. Look at me. Look at me. I'm worried about folk. I know. We should go. Where's Eagle Flies? Run, son! Run! Come on! Okay, to eskalovalo rychle, ty vole. Už po nás pálí kanónama, tak to velice rychle zdráme, velice rychle. Indiáni teďka budou nasraní, že jsme je tu nechali. To je jasný, že budou nasraní. Máme ještě tu vlčí kůži na sobě z minula. Dobrý, a nikdo po nás nejde, však v pohodě. V pohodě. Ta mise vám říká, že po vás někdo jde, ale když se podíváte na minimapu, tak nejste vůbec wanted, nic. Jo, musíme jít do píče, koně. No, padej, běž. Dobrý, on zdrhl bez toho, aniž bych to kliknul, tak v pohodě. Ježíši, ale pro toho koně teďka zase budu muset jet. Tak, ten přežil. Get behind something, Arthur. Ještě tu bude přestřelka. Já využiju svoje kolty. Tak to bylo easy. Jsem čekal, že to bude horší. Další nalevo. Kde? Nevidím. Tady je jeden. Další ne. To se mi líbí, jak mám teďka ty dvě rozdílné zbraně, jak mám vlastně toho vulkanika a potom tu druhou zbraň, ten koltík, tak se mi líbí, jak ta každá zbraň střílí jinak, má to takový jinčí feeling. Ty vole, tady tohle je nádherný výhled, tohle je nádherný výhled. Myslím, že mi dochází náboje, dači. Myslím, že mi dochází náboje. Dobré, přeby. Ještě tam je nějaký.
Ale píču, ty dáme. Dobré, teďka zdráme. Teďka zdráme. Well, Arthur. Put your hands up. I said put your damn hands up. Okay. Okay. Follow my lead. I got a plan. This is a good one. Hello, officers. You keep them hands up and come here. Put your hands up. Hello, Captain. Tak jo, Surrender. Keep your hands up and come here. Back up. A jdeme. Jo, počkej. My jdeme na zpátek. My jdeme na zpátek, dobře. My to jumprem. Nice, ty vole. Nice, nice. Z toho útesíku pěkně. Tak pojď. You're fighting nature, Captain. Get over here. Ask my friend here. My whole life, I tried to fight change. It's a waste. I see that now. It's a waste. You can't fight nature, Captain. You can't fight change. You can't fight gravity. Tak jo, jumpujem to. A plavem, oni se na nás samozřejmě budou střílet z vrchu. Ale ztratíme teďka klobouk, ty vole, to se mi nelíbí. To se mi nelíbí, že ztratíme klobouk, ty vole. Samozřejmě plavání tady v Red Dead je udělaný tak, že vám ubírá energii. Což je celkem taková pičovina. Z mojí strany, když na to řeknu takovej názor můj. Ale asi jako OK. Okay. What a mess. I know. But a mess is what we need. Oh, we just escaped from chaos. Eagle flies must have been taken. Taken or killed. Well, we can't go find out. No, not now. Charles, we'll send him. Where is he? He's probably back at camp. Let's split up. I'll go tell him. You rest up. Keep a lookout. We are gonna make it, brother. I can feel it. Faith, Arthur. Have faith. Tak jo, jsme odpočatí, máme to, vole, na bronz, protože já nikdy z ničeho samozřejmě nedostanu. Každopádně, co my tu máme dál, kde my se vůbec nacházíme? Nacházíme se u řeky. A můžeme jít teďka na Rainfalls, jsme dali a Eagle Flies, co? Asi jo, asi dáme i toho Rainfallse. Dáme tatíka, dáme starýho Indiána. Který nechce bojovat. To přejedeš, jak se jmenuje náš ten kůň, myslím Meruňka se jmenuje. Tak pojeď Meruňko. To zjistím nějak, a i když... Jak to zjistím, ty vole? Nevím, jak to zjistím. Takhle když jemu přiběhnu... Jo, je to Meruňka. Je to Meruňka. Tak pojď Meruňko. Ještě nás čeká jedna mise.
Tak. Tady fakt v té poslední šesté kapitole, jak se dostanete do těch hor, tak ta příroda je tady fakt úchvatná, jako. Fakt jako Brutus. Jako celkově, celkově Red Dead 2 má nádhernou přírodu a i Red Dead 1, ale fakt jak se dostanete tady v té poslední kapitole do těch hor, tak je to něco neuvěřitelného. A tak možná to je jenom můj feeling, protože já jsem spíš takovej horský typ, který rád chodí po horách, než aby ležel někde u moře na dovolené. Ale myslím si, že jako tady ta příroda je udělaná úplně úžasně. Tak. Dáme koňový sušenku nebo něco. Řetkvíčku. Nažer se. Jo, už tam budem. Nebudem, protože koňovi dochází síla. A tady mrznem, ty vole. Tady už jsme jak kdyby na pokraji sněhu. Takže tady už Artur mrzne. Ale jako kabáci kvůli tomu rozhodně kupovat nebudu. To rozhodně ne. Vidíte to? Prostě ty skály, to je fakt něco neuvěřitelného. Jak je to dobře udělaný. I když jako na tady tuhle tu přírodu, nebo do jaké části Ameriky je Red Dead 2 zasazená, mám jako svůj vlastní názor. Ale jak je ta příroda udělaná, je brutální. O tom si pokecáme někdy asi na posledním díle. Tady tu moju přírodu, jaký mám na ňu názor, tady to zasazení, ale jako příroda je udělaná úžasně. Tady se můžeme podívat, nevím jestli jsem vás tady někdy bral, co se týče v Let's Play. 100% jsem už kolem toho projížděl, ale tady máte ty horký jezera, když do toho skočíte, tak ne, neubírá nám to životy. Tak tohle asi není úplně přímo jako horký jezero. Ale tady se můžete podívat třeba, což je taky brutální, tady ten vulkán. Nebo vulkán, to je pramen. Pramen horké vody. Což je taky brutální, jenom taková zastávka. Taková zastávečka. Každopádně vyrážíme dál. Kam mě to vede? Tož to je úplně jedno, jakou cestou pojedu. Tady zahni, Arture. Tak, a kde pak máme toho Rainfallse? Kde si padající dešti? On bude tady na té hoře, předpokládám. Vypadá to tak. Že bude na té hoře čekat. Hej, a ten kůň je zas v piči už. Už je zas vysílený. Tak, tohle je myslím poprvé, co se vůbec dostáváme do téhleté vesnice, ne? Je to možný, že jsme tu ještě nebyli. Já si to teda nepamatuju, jestli jsme tu už byli nebo ne. Ale je dost možný, že tady jsme teďka poprvé v té vesnici. Nemůžem tu ani běžet, nic. Ty týpíčka, ty vole, nice. Tak, kde pak máme toho Eagle Flyse? Kde pak si, kámo? Tady ve stanu. Enter. Hello. Come in. You don't sound very well. I'm not. I think I'm dying. Then I hope you find peace. I don't know too much about peace. Apparently not. Thanks to that raid you carried out with my angry son. He is now in jail. Apparently awaiting death. I'm sorry.
I suppose I lack the grandeur of a conventional king. I don't know too many kings. Colonel Favors, he has already exacted some measure of revenge for the raid. Two women were assaulted by his men. I'm very sorry about all of this. Yes. Sometimes the correct path, the bravest path, is the least obvious, and also the gentlest. I'm a great disappointment to my son. Your son seems to want a war. My son thinks there is glory in death. Maybe he's right, but for me, I saw death being handed out so freely by the most foolish of men, I never could equate it with victory. Glory has come in service. Maybe. Maybe not, I don't know. I've killed a lot of people. For a whole lot of dumb reasons, and I ain't never seen much glory in it. Well, your friend, Mr. Vanderlyn, he talks a lot. I don't know him, but my son is easily led. I'm not sure I get you. Well, perhaps we could go for a ride. I'm an old man. My whole life I have tried to bring peace. But I ain't doing so good. Then maybe you can take pity on my plight. Please, it won't take long. And maybe I can help you with that cough. Sir! I'm glad I caught you, sir. Captain Monroe, do you know my friend, Mr. Morgan? No, sir. I don't have the pleasure. Arthur Morgan. It's an honor, sir. How can I help you, Captain? I was just in Saint-Denis. I spoke with the mayor. It's not good news, I'm afraid. May I ride with you for a little? Of course. Follow me. So where are we going? No, takže z mojí zpovědi se samozřejmě tady stala, vole, to, že budem tady poslouchat to, jak je všecko v píči. Tady od pana policajta. Tak jedem, no, tak jedem. Co už? Yes, sir. As I mentioned, I did speak again with the mayor and the Bureau of Indian Affairs in Saint-Denis at length. But regrettably, it appears the oil company has already received approval to move. No, jasný, takže oil company, takže borci tady budou těžit dropu. No, jasný, do chráněného území. Jistě, jistě. Takže Indiáni se budou muset opět stěhovat. Nádhera. Nádhera, nádhera. And I assure you I will continue to do as much as I can. Mr. Morgan, would you have time to help me at all? I would rather. Co bys po mně chtěl, hochu? Co bys po mně chtěl? Týpek se nám vstal, jestli mu pomůžem. Jo, pomůžem mu. That's good news. Thank you. To bude bez tak z toho vedlejší misička. Any assistance would be much appreciated, Mr. Morgan. To bude nějaká vedlejší misička 100% tady pro tohle z toho borca. No ale kámo, ty už můžeš jít do prdele, už nám řekl, že už tady jdete těžit dropu, vyčuráci. Takže teďka už můžeme k mojí zpovědi, můžu se vyplakat a můžu říct životní příběh tady. Tady padajícímu dešti, Rainfallsovi. Tak co bude? Ne, nevidím je, ale nedávno jsem jednoho vlka ulovil, kamaráde. To by se ti ale asi nelíbilo. Jabko si dej, koňu. Jo, tady vidíme ty vlky. No, však já nemám v plánu střílet, neboj. Tak kam jedem teďka? Jo, takže my nemusíme kecat, jo? My nemusíme kecat. Dutch Eagle Flies. Pokecáme si o synkovi. Let's go. We can rest when we get there.
Tak jdem. And the reason for his arrest? In part, yes. I think you know something of Dutch by now. Yes. I know enough. Hej, co mu je? Prostě jedem, ty vole. Na co tam čeká ten týpek? I worry that won't be the end of it. Dutch seems hell bent on making your son's fight his own, and this ain't easy to say, but I just don't trust he's doing all this entirely out of solidarity. Sorry, hold up a moment. Sorry, že teďka nekomentuju, ale já k tomu nemám moc co říct, jo? Já k tomu nemám moc co říct. Za prvé si užívám tu hudbu a za druhé tady poslouchám ten jejich rozhovor, protože ten je celkem zajímavý. Tak. Kámo, ale ty taky kašleš, snad taky nechytil tu beru. Jo, počkej, ty jsi tady šel jenom vyzvednout jako bylinku a jdeme dál, jo? Dobře, dobře. A já mám zase hlad, ty vole. Já mám zase hlad. Dáme si, to mi moc nepřidá, to mi taky moc nepřidá. Dáme si maso. You should be aware. I appreciate you coming to me, Mr. Morgan. Let me give this some more thought. No, už budeme konečně mluvit. The reservation Arthur's son. Počkej. Jak Arthur's son? You know, I had a son once, years ago. Don't talk Easy. About him much. No, what was his name? Isaac. His mother, Eliza, was a waitress I met. When she got pregnant, she knew who I was, what my life was. Tak to je Brutus, že máme syna. Ty vole, teďka jsem taky chytil nějaký kašel do píči. He was such a good kid. She was too, I guess. Just a kid, 19. What happened? I got there one day and saw two crosses outside. I knew right away. Dobrý. Už jsem se vykašlal. Dobrý. Ale je hustý, že ty vole Arthur měl syna. Nebo pořád má a teďka s ním nemluví. To je Brutus. Tak, tady jsme v horách opět. Už jako ve vysokých horách. Tam, když se podíváte, tak tam už je ta zima, kde začíná vlastně Red Dead. On si utrhne další kvítko, no jasně, jak jinak. Co teď? Co teď, kámo? Co budem dělat? Jo, ty mi to dáš na koně. Aha, dobře. Tak doufám, že z těch bylenek mi aspoň uvaříš nějaký čaj, ty vole, který by mě aspoň trochu poléčil. Ještě dál jdem, jo? Dobře. Tak ještě dál. Shot him dead. $10. Hardened me. No, tak tady už konečně se začínáme vyspovídávat. Tady už začínáme mluvit taky trochu o sobě. Nejdřív jsme mu řekli něco o tom jeho synkovi, pak jsme se bavili o našem synkovi a teďka už se konečně bavíme o sobě. Ty vole, ten výhled, tož to je brutální. Monroe, Arthur Sickness. Kdo je kurva Monroe, to mě spíš zajímá. Captain Monroe was reassigned here from a regiment in the north. Apparently, the news of our conflict. Jo, to je ten kapitán, jasný. Já si myslím, že není úplně potřeba bavit se o té Arthurově nemoci, protože asi všichni víme, co to jako je. Prostě virus, který ničí plíce. A v téhle se době ještě nejsou antibiotika, takže většina lidí se z něho prostě nevyléčí. Co to je, kojote? Kojot malej?
Tohle to štěkalo. To šlo asi pro zajíca. Tak. Kam teda dojedem, kámo? Kam teda dojedem? Je to tady nádherný a všechno, ale už by to chtělo... Už by to chtělo... nějakou akcičku nebo něco. Tady nahoře, jo? Tak jedem. Co se stalo? Co se stalo? Jo, zhořilo vám tu stan nebo něco? Co za problém, kámo? Co je kurva Chenupa? Tady máme něco. The Chenupa is gone. Of course. What is it? A ceremonial pipe. There must be some clues to what happened here. Tady máme nějaký chlás, tak si ho vezmem. Kurva, proč ne? Kentucky Bourbon. Dobře. Co máme tady dál? Pěkný hovno. Tady ještě něco je. Inspektnem to. Jo, tak tady někdo pařil a chytlo jim to, jo? Ještě něco by tu mělo být. Tady něco nahoře. A ten už to našel, ale. An empty bottle of whiskey. Well, if they drank all that, they couldn't have gotten too far. Yeah, well, still no sign of the Chinupa. Nebo já ti najdu tu tvou dečku, ty vole. Tady vypadá, že se dýmí, takže tam budou nějak... Tam pravděpodobně budou ti, co to tady provedli. Já bych se vydal tam. Nevím, kdo by udělal takovou věc. Nějací ožralí teenageři, ty vole. Kteří právě udělali maturitu. Kde je, kurva? Tady. Ty vole, kdyby si ho nevšiml, vole, před 10 minutama, kámo. No a ještě tady hodíš kotrmelec. Musíme za ním doběhnout. Tak, vylez tady. Kdo je tam dole? Tak jo, tak to zoomnem. Jsou tam. Ti se tam hádajou, ty vole. You got land they want. Land with oil. They moved us here. Tak asi všechno, ne? Tak jdem pro tu dečku a čauec. I signed 3 treaties myself and they've broken each one. Jo, že jste měli nějakou dohodu a porušili všechny části té dohody nebo něco, kámo. To mě mrzí, no. To mě mrzí. Tak já ti proto zajdu. Já s tím nemám problém. Sejdem tady důle. Go to the camp. Jasný, jak jinak. Tady se bude muset plížit hodně. Což není moje vůbec silná stránka. Jako třeba střílení, to taky není moje silná stránka, ale to střílení mi jde rozhodně líp než plížení. Tak, tady jsou parchanti nějací. Škoda, že tady nemůžu použít, ty vole, hodit kamínek jak ve Far Cry. To by bylo lepší. Tady jsou nějací parchanti. Search the camp for the items. No jasně. A já si myslím, že tady ani nemůžete zabít.
Že tady je problém, že je fakt nemůžete zabít. Tady to nevypadá, že by něco bylo. Co tu můžeme ukrást? Gun oil? Aha, dobře. Tam je borec. To je ta dečka. Ber to. A teďka je se jenom proplížit kurva pryč. Jdeme do piče. Jdeme do piče. Ale hovno slyšel. A kurva. Ale nedáš. Nic se nestane, já zdám do prdele. Běž do piče, kámo. Já tě nechci zabít, fakt ne. Fakt ne, protože když ho zabiju, tak se tam mi se zruší, sílám zkušenosti. Protože když jsem to hrál poprvé, tak jsem vole... Tak mi to vole 10x zrušilo se tam mise, protože jsem někoho zabil, až pak jsem na to přišel. Ne. Dobrý. Ne. Do prdele, hej, já už tu dečku mám a já spadnu ze skály, ty pičo. Dobré dámy a pánové, tentokrát myslím, že jsem jim utekl, takže... Asi pohodička, asi klídeček. Pohoda, klídek, tabáček. Bych tak řekl. Takže jenom mu zanesem ty jeho věci, tu jeho dečku, nebo co to bylo. A... Klid. Ježíš Arture, proč jsi zas vyčerpanej? Dobrý, běžíme. A on už tady nemůže běžet. Ach jo, no to co jsem moc nevychytal. Jo, mám to, v pohodě. I got your things, I think. Yes, thank you. I'm very sorry about this. Even sacred things are only things. People, the heart, matter more. Was anyone hurt? No one was killed. Well done, well done. I wish my son knew such restraint. My people owe you a great debt. And I'm giving you very little. But please, take this. We believe it to be sacred. Thank you. Thank you. Take those herbs I gave you, please. And most of all, I hope you can find peace within yourself. He's a man who, not so long ago, I would have found weak and pathetic. Now I see as wise and thoughtful and sensible. I would love to help him, or at least stop Dutch pushing his son to do something real stupid. No dobré dámy a pánové, to by bylo, podíváme se. Co my tu máme za mise na příště, furt tady nás čumí ten Majka, ale pak tu máme toho kapitána Monroe, a takže já to vidím tak, že příště dáme prostě kapitána Monroe a na nějakýho Majku zatím pěkně seru. Každopádně dámy a pánové, já budu samozřejmě moc rád za každý like, odběr či sdílení, budu taky moc rád, když se pojďte na moje ostatní videjka, když okomentujete tohle videjko, jsem strašně moc rád, že sledujete a děkuju, že sledujete. Zatím, zdarec.